Nebo 10 sekund. Něco spadlo po stůl, kamaráde, horej. Pohni se nám. Ne, tak tam je 20. Ty praseho. Ty vole, já pít. Teď je špatně, teď nikde nechodím, tak už 4 piva mě je špatně. Jsi až prdel, syne. Jo. Jo? Já jsem se téme. Ukáž, Tresko. Děkuji. Ale ještě jednou. Ještě jednou, no. Šel jsem domů, pak jsem šel na hřbitov a kojka opravdu urvaná normálně. Tak jsem Tresko, pravou asi 3 ty hodiny. děláš si prdel, syne, hele, naposled. A koho to rozstravilo, vole? Že mě rozbil kuku. Že jsem mu dal pivo. Tresko, jestli to nefotila ani po třetí, to, tak mě nasere. Co tam vyfotil? Medvede! Medvede! Zítra to označíme všechno jako. Meďo! To třešní jako tady. Už je kilo, Meďo. No? To je všechno, co mám, ty čurák. Tak 45. Budeš to počít? No mě... Ne, to nezaplacení. Hele, Nesko, ukáž, co jsi tam vyfotil. Ne, jsem... Hele, Nesko. Tak bacha. Hele, tak naposled. Jo, naposled. Tak si to seberte. To je na zaplacení a... Žije na mě, vole. Když jsem to nestihl. Ale děláš si prdel. Do prdele. Tak naposled. Ne. Jak tam vytneš? Není. Když jsem kupsat nebo co? Co? Meďo! Jdi do prdele, vole. Rozkvětnou třešní, jo? A jestli to nedáš jako pod rozkvětnou třešní. Ty vole, sorry.